Dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního videa, ve kterém se podíváme na hranořízky. Podíváme se na to, jaké existují varianty, když hranořízek vybíráte. Samozřejmě se podíváme na to, k čemu slouží a jak správně vybrat hranořízek pro váš projekt. No a závěrem si ukážeme, jak ho udržovat v kondici, tedy jak ho brousit anebo leštit. No a úplně na závěr klasicky nějaké tipy. Tak se pojďme obléknout a jdeme rovnou na to. Dobrý, startujeme. Pojďme si teď jednoduše vysvětlit, k čemu hranořízek slouží. Hranořízek je skvělý pomocník, pokud chceme leštit koženou hranu výrobku. Pokud bych tuhletu hranu leštil bez použití hranořízku, tak se mě postupně začne bortit do stran a začne tam vznikat takový lem a jednoduše tu hranu zkrátka nevyleštím tak, jako s použitím toho hranořízku. Hranořízek slouží právě k tomu, aby tu hranku odstranil, aby ji seříznul, jak z lícové, tak z rubové strany a vytvořil tam takový tvar, který je ideální pro to následné zaleštění a ta hrana se nijak nebortí a krásně se do sebe zahladí a zaleští. Jak správně hranořízek držet, jak na něj tlačit, jaké množství usně seříznout a tak dále, to si povíme za chviličku. Pojďme se tedy teďka podívat na varianty, jaké můžete zvolit, anebo na to, jaké jsou mezi těmi hranořízky rozdíly. Tím nejzákladnějším konstrukčním rozdílem, který tady asi vidíte, tak je stavba toho hranořízku. To znamená, máte možnost buď si zakoupit sadu 4 nebo 5 v jednom, kde máte různé velikosti těch hrotů, respektive ty hroty seřezávají různé množství materiálu, no a nebo zvolíte hranořízek, který je v celku, to znamená, je to jeden kus a má fixně dané množství materiálu, který se řízne. Jako další uvedu rozdíl v té koncovce mezi těmi hranořízky, respektive v šíři toho ostří. Tohle je takzvaný francouzský typ hranořízku, který, jak vidíte, tak je typický poměrně širokým tím ostřím. To ostří je tady široké 0,5 cm, ale ty šířky jsou i větší, až třeba 1 cm nebo i víc. Využití toho hranořízku je klasické, to znamená seříznutí usňové hrany s tím, že vzhledem k té šířce toho ostří, tak toho materiálu je odstraňováno poměrně dost, takže se hodí spíše pro nějaké silnější usně. Ale zároveň vzhledem k té šířce, zejména pokud ta šířka je k tomu 1 cm, tak se s tímhletím typem hranořízku dá dobře i useň kosit. Ale toho využití nebo možností využití u tohohle hranořízku je samozřejmě více. Další rozdíl už je potom mezi těmi klasickými hranořízky a to v tvaru toho ostří. Jak vidíte, tak tady je zaoblené, no a tady potom je čistě rovné. S tímhletím si nijak nelámejte hlavu, není tady žádný markantní rozdíl v tom, jak ta hrana potom bude vypadat. Doporučuji to vyzkoušet spíš, jak se vám třeba s tím samotným hranořízkem pracuje a podle toho si vybrat. No a na tomhle záběru bych rád ukázal, jaké existují tvary těch koncovek. Vidíte, že ta škála je poměrně široká, byť jsou tady hranořízky jenom 4, tak tu můžete vidět různé tvary toho zakončení. Tady už je potřeba vyzkoušet, jak se vám s tím hranořízkem bude pracovat, ať už seřezáváte jenom rovné plochy, nebo často zaoblené, nebo špatně dostupné a podle toho je potřeba zvolit tu, která vám bude vyhovovat a se kterým tím typem budete schopni zachovat konzistentní to množství toho seříznutého materiálu. Takže tady opravdu je potřeba to vyzkoušet. No a jako poslední, co se týká těch rozdílů, tak je samozřejmě vzhled. Rozhodně chceme, aby naše dílna vypadala super cool, takže tady už je to potom samozřejmě na osobních preferencích. Nyní se podíváme na samotné používání toho nástroje a taky samozřejmě na to, jak vybrat ten nejlepší pro váš projekt. Rád bych tady ale na úvod zmínil jednu důležitou věc a to je číslo, které najdete na každém hranořízku. Je dobré si na to dát pozor, protože u některých značek to číslo udává šířku ostří v milimetrech, u některých značek ale potom je to jenom označení pro ten hranořízek. To znamená, u některých značek jednička označuje hranořízek, který seřízne nejméně materiálu, ale některé značky to mají třeba naopak. Poznáte to jednoduše tak, že se podíváte na šířku toho ostří. Jakmile to ostří je uzoučké, tak se řízne málo toho materiálu, jakmile je potom širší nebo široké, tak toho materiálu odstraníte daleko více. Abychom zvolili správnou velikost toho hranořízku, tak si teďka pojďme vysvětlit, kolik toho materiálu vlastně z té hrany chceme odstranit. Pokud bychom toto brali jako hranu, tedy jako celek 100%, tak v ideálním případě chceme odstranit tuto část, přičemž každá z těchto částí bude představovat 25% a zbyde nám tam 50%. Tím nám vznikne jakýsi ideální tvar pro následné leštění a nestane se nám žádná z následujících variant.
Tou první variantou je to, že toho materiálu odstraníme moc a vznikne nám tady takovýhle hrot. Tenhle hrot se rozhodně správně nezaleští, protože toho materiálu pro to zaleštění tady není dostatek a stane se s tím pravděpodobně něco následujícího. Stane se s ním pravděpodobně nějaký takovýhle patvar, já to samozřejmě přeháním, ale snažím se jenom ukázat, že rozhodně je špatně, pokud toho materiálu seříznete moc, a to právě z nějakého takového důvodu. Jak asi tušíte, tak toto je varianta číslo 2, tedy toho materiálu jsme seřízli málo. Tady se stane v podstatě podobná věc, jako pokud byste tu hranu neseřízli vůbec. Dojde tady k tomu, že tento materiál, který bude na vrchu a bude ho tady moc, tak se začne rozlešťovat, začne se rozpadat směrem do stran a vzniknou na tom kraji potom takovéhle nějaké ošklivé lemy. Ideálně se tedy pokuste docílit něčeho takového. Pokud začínáte a vybíráte první hranořízek, tak vycházejte z toho, že čím silnější useň, tím více materiálu je potřeba seříznout a naopak, čím slabší máte useň, tak tím chcete jemnější a detailnější hranořízek. Doporučuji tady v těch číslech, které jsme si vysvětlovali, tak začít někde uprostřed a z toho se odrazit. Co se týká držení toho nástroje, tak asi neexistuje univerzální rada, ale já to jednoduše uchopím do dlaně s tím, že to držím palcem a pak mám dvě základní věci. Tou první je ukazovák, který tlačí na tu čepel a drží, respektive udržuje pořád stejný přítlak vůči té hraně a potom malíček, který je jakousi vodící linií celého toho pohybu. Důležité je po celou dobu toho pohybu nebo po celou dobu toho seřezávání držet jak úhel tento, tak úhel tento. To znamená, to seřezávání potom začíná normálně na začátku té hrany, kdy ten hranořízek nasadíte a potom jedete v podstatě jako stroj, snažíte se držet celou dobu vše stejné. Pokud je ten hranořízek správně ostrý, tak není ani potřeba vyvíjet nějakou extra sílu, jenom jednoduše tlačte a nechte pracovat ten nástroj. Ještě jeden takový tip pro dokončení toho seřezávání. Někdy už máme jako pocit, že jsme skončili, tak na konci vyjedeme nahoru a potom to seříznutí není konzistentní. Koste tak, nebo seřezávejte tak, že dojedete až za tu hranu, jako kdyby ta hrana dál pokračovala a docílíte toho, že to seříznutí bude všude stejné. Pokud bychom si tedy představili, že toto je třeba pásek a chtěli bychom vyleštit tuhletu hranu, tak jednoduše ten hranořízek, který nasadíme na začátku, a z té lícové strany seřízneme až do konce a to stejné bychom potom udělali i z té strany rubové. No a následně by přišlo na řadu leštění, to znamená brusné papíry, leštící pasty a tak dále, ale to už je zase téma pro úplně jiné video. Pojďme dál. Pojďme se teďka ještě podívat na jednu velice důležitou věc a to je, jak ten hranořízek udržovat v kondici, tedy jak ho udržovat permanentně ostrý. Já tuhle kapitolu rozdělím na dvě části a to na broušení nebo chceme-li ostření a na leštění nebo by se taky dalo říct honování. Broušení nebo ostření je činnost, kterou nechceme v ideálním případě dělat moc často, protože to znamená, že už ten nástroj je tupý. Při broušení dochází k úbytku materiálu a snažíme se teda o to, aby ostří bylo opět ostré. K tomu využíváme několika nástrojů nebo několika pomůcek. Můžeme mít například takovýhle nástroj, který je určený pro broušení hranořízků. Jak vidíte, tak je oboustranný. Z jedné strany ty výstupky jsou oblé, to je pro tu oblou koncovku nebo pro to oblé ostří u toho hranořízku a na druhé straně potom ty výstupky jsou hranaté. Tady je to samozřejmě pro ten hranořízek, který to ostří má hranaté. Takže na to se nasadí například určitá hrubost brusného papíru a potom můžeme začít brousit, ukážeme si za chvilku. K broušení té strany, kde není ten žlábek, to znamená ta strana druhá, tak můžeme využít třeba nějaký brusný kámen anebo zase určitou jemnější hrubost brusného papíru s tím, že ještě doporučuji použít vodu. U těch kamenů je voda samozřejmostí a doporučuji i u těch brusných papírů. U těch hranořízků, který ten žlábek mají tenčí, tak se dá využít třeba i nějaká takováhle platební karta, na kterou zase se nasadí ten brusný papír a stejným způsobem jako u tohohle nástroje, tak stejným způsobem se potom dá ten žlábek nebo to ostří nabrousit. Stejně tak k broušení těch hranořízků s tím žlábkem opravdu úzkým, tak se dá využít brusná nit. Ty se samozřejmě taky zase dělají v různých tloušťkách. Tohle není brusná nit, ale ta brusná nit se dá také využít k tomu broušení toho hranořízku a je na to velice vhodná.
No a oproti tomu ta druhá činnost, tedy leštění nebo můžeme říct honování, tak je činnost, kterou chceme dělat poměrně často. Dovolím si tvrdit, že téměř před každým použitím toho hranořízku nijak tomu neuškodíte, přispěje to k tomu, že budete pořád to ostří udržovat ostré. Je to vlastně taková ta činnost, jako když vidíte řezníka a předtím, než jde porcovat maso, tak si doleští ocilkou ten nůž a to je přesně to, co my tady chceme u hranořízku. Co se tedy týká leštění hranořízku, tak nám k tomu pomáhá leštící pasta a nějaký takový obtahový řemen nebo takovýhle obtahový prkínko, kdy tady mám lícovou stranu usně a namazanou tou pastou a tady mám potom rubovou stranu usně. Tohle je vlastně náhražka toho brusného kamene, takže tohle slouží jenom pro tu stranu druhou, kde není ten žlábek a jenom pohyby směrem k sobě táhnu, nijak netlačím, jenom opravdu je to taková detailní práce, dolešťuju tu stranu. Co se týká potom té strany, kde ten žlábek je, tak v případě, že je to hranořízek, který má to ostří trochu široké, tak se dá se využít úseň, která se zase namaže tou leštící pastou a potom to přesně zapadne na tu hranu a zase pohybem směrem k sobě to doleštím. Pokud se ale budeme bavit o hranořízku, který má ten žlábek velice tenký, tak nám tady může pomoct obyčejná nit, kterou zase namažu tou leštící pastou a stejným způsobem projedu jenom párkrát to ostří tak, abych ho doleštil. Tolik tedy k leštění a ještě jednou doporučuji opravdu to dělat poměrně často, aby se to ostří udržovalo ostré, abyste měli ten hranořízek ostrý a nemuseli na něj moc tlačit, zejména u těch hranořízků, který opravdu mají tenký ten žlábek a to ostří tenké, tak potom může dojít k poškození právě z důvodu, že ten hranořízek byl tupý. Pojďme se tedy podívat na nabroušení toho hranořízku. Použiju k tomu ten nástroj s tím hranatým výstupkem, protože budu brousit hranořízek s hranatým ostřím. Když ten hranořízek nasadím na ten výstupek, tak chci, aby tam byla určitá vůle právě pro ten brusný papír. Jak vidíte, tak ten nástroj mám chycený svorkou, abych mohl používat obě ruce a nemusel ten nástroj držet. No a po nasazení toho brusného papíru, já tady mám hrubost 1200, tak si jenom dávejte pozor na veškeré úhly, ať už je to úhel tento, anebo tento. Opět není potřeba na to nějak extra tlačit, jenom se snažte o to, aby to ostří mělo po celou dobu toho tahu kontakt s tím brusným papírem. A potom už jenom opakovanými jemnými tahy směrem k sobě snažíme to ostří tam opět získat. Postupem času po několika tazích vám z té druhé strany, tedy z té strany, kde ten žlábek není, tak vám vznikne takový lem. Když tam přejdete nechtem, tak to budete lehce cítit, jak ten materiál se jakoby ohnul na druhou stranu a v tu chvíli chcete přejít právě na tu stranu, kde ten žlábek není, na ten brusný kámen. No a na tom kameni se budeme snažit tedy doladit tu stranu, kde není ten žlábek. Takže zase budou to stejné pohyby, to znamená tahem směrem k tělu. Nasadíme, zase tlačím tady ne nějak moc u toho ostří a jenom směrem k sobě doladím tu stranu. Vidíte tady, že to nechává ty stopy, kdy ten materiál lehce ubývá. No a ve chvíli, kdy cítíte, že ten lem tam není, tak by to mělo být v pořádku a může se přejít do té fáze leštění, kterou jsme si už ukazovali a tím pádem by potom leštění mělo být vše v pořádku a hranořízek by měl být připravený pro používání. Závěrem ještě slibované tipy. Tip číslo 1 se týká usní, které jsou hodně měkké, to znamená nedrží dobře svůj tvar, nebo jsou zkrátka hodně tenké. A nebo se to může týkat případů, kdy nemáte moc prostoru pro přidržení toho materiálu. V takovém případě je dobré tu useň si takhle něčím přitlačit, takhle třeba pravítkem, možná lepší pravítko plastové než kovové, aby když vám to ostří sjede a zajede do toho pravítka, tak aby se nepoškodilo. Ale přitlačit si zkrátka tu plochu nějakým pravítkem a potom už se vám samotné seřezávání bude provádět daleko lépe. Tip druhý je spíše takové bezpečnostní doporučení. Doporučuji, jestliže to bude možné a vzpomenete si na to a prostě materiál to dovolí, tak prsty ruky, které materiál přidržují, tak mít na úrovni toho ostří, anebo ideálně za ním, aby zkrátka tihle dva se nemohli potkat, protože potom to není vůbec nic příjemného. Dámy a pánové, to je pro dnešek vše. Pokud jsem nějakou informaci nezmínil nebo máte ještě nějakou otázku, tak ji nechte dole v komentářích. Pokud se vám video líbilo a našli jste tady nějakou užitečnou informaci, tak zvažte odběr tohohle kanálu a nebo tady nechte alespoň palec nahoru.
Na kanále najdete ještě další užitečná videa, takže doporučuji jejich shlédnutí. Pro tuhle chvíli už se ale rozloučím, děkuji za vaši pozornost, mějte se hezky a těším se u dalšího videa. Na viděnou.